Ne. A jak se na to Radka dívá, když to je bez zvuku? Dívá se to bez zvuku. No, já se na to nedívá. Že už bys to zkazila ta slonka? Ne, to není slunkou. A čím to je? Protože byli si to boxem. Dívej se, jak si hrajou. Mamo, mamo, Však já to natačím Honzovi. mamo. Skočila. Pacinou. Tě rafnou. Honza nevykecá žádný tajemství, teda většinou. Můj nejlepší kámoš Honza. Podíl se o Coca-Colu s Honzou nebo Tomášem nebo Markem. Co mu dělá? Nejlepším kámošem. Výsledek série GA vypadá jako obvykle. Kouše. Jo, kouše. Píc ho. Vem ho. Ty hošku, nenech se. Řekni na to, bych neměl nervy. Ty hošku, nenech se. Děti nebudou. Agentka FBI má dokonalý šestý smysl. Co to dělají hluboci, děti? Víš je prohnat? Víš je prohnat? Víš je prohnat, ne? Děti. No víš je prohnat, ne? Víš prohnat Teodora? No ne, víš? Víš ho prohnat, ne?